Ahoj všichni, vítejte u další hudební výzvy. Dnes si zahrajeme s rytmem a písničkou Zdeňka Svěráka a Jaroslava Uhlíře Není nutno. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno, natož aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nechřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. No a když si to chcete stížit, pak můžete prostřední ruce jednoduše skřížit. Poprvé, dvakrát, jedna plus dva, dva plus jedna a od začátku. Ruce jsme si procvičili a tak do nich teď můžeme vzít hudební nástroje. Najdeme je běžně doma nebo si je s trochou důvtipu můžeme dovyrobit. Jako první hudební nástroj nám poslouží sklenička, kterou už známe z minulé skleničkové výzvy. Druhým nástrojem bude dnes svazek špejlí, který jsme svázali lehce gumičkou na třech místech. Jako třetí nástroj použijeme oblásky, které jsme našli při procházce a důkladně je umyli. A jako čtvrtý nástroj jsme dnes zvolili vajíčko naplněné rýží. Můžete klidně použít čočku nebo korálky, je to na vás. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno, natož aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nechřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Tahle písnička, to je vlastně taková česká óda na radost. No, to máš pravdu. To mi připomíná, že ódu na radost jsme si také zaspívali ve škole. Přidejte se k nám a zkuste otextovat vlastní sloku. Ahoj příště!